Rádio a televize Adam uvádí letecké katastrofy. Díl 6. Kolize dvou letadel. Vzlet povolen, letadlo vzlétá, když najednou z ničeho nic na runway vyjede další letadlo. Ovšem, to byla osudná chyba. Piloti zatím nic nevidí. A najednou. A sakra, co je to? Vzlétnout! Cabin crew, evacuate! Letadlu se nic moc nestalo a cestující byli evakuováni. Ovšem to neplatilo pro druhé letadlo. V druhém letadle nikdo nepřežil. Škoda, že se to stalo. Mohlo se tomu zabránit. Letiště bylo nové a ještě nebyly umístěny alarmy, které by řídící věž upozornily na výjíždící letadlo do runwaye. Je to škoda a konec.